zdravím všechny fanoušky hry Planet Zoo, všechny milovníky zvířat, všechny fanoušky kanálu Krobot a všechny hráče hry Planet Zoo u další epizody z této série na kanálu Krobot. Máme tady další epizodu ze čtvrté série Planet Zoo, no a jak už určitě víte z náhledového obrázku, tak v této epizodě si postavíme výběh pro Irbise. Takže to, co teďka stavíme, tak je nějaká budova, která bude stát nad tím výběhem těch Irbisů a potom pod ní se bude rozkládat ten výběh, v kterým vlastně oni si budou pobíhat a nad tím potom bude i taková vyhlídka, takže ti návštěvníci se případně budou moct dívat na ty Irbise buď z vrchu nebo ze spodu. Ta budova, která bude mít nahoře, tak bude mít v sobě schovaný jakoby zázemí, jednak pro návštěvníky, jednak pro zaměstnance. Pro ty návštěvníky tam dáme 3 stánky, což budou 2 na pití, 1 na jídlo, protože momentálně se nám nedostává jakoby jídla. Když jsem se díval na ty jejich potřeby, tak těm návštěvníkům jídla mají dost, záchody dobrý, všecko, já si to hlídám, abych to měl v pořádku, ale toho pití zatím máme málo, takže 2 stánky na pití, 1 na jídlo, no a z druhé strany potom té budovy bude zázemí pro zaměstnance, protože odsud to bude všude daleko a použijem to i jako nějaký vstupní zázemí potom dál. No a v tom zázemí bude teda odpočinková místnost, chata ošetřovatele, dílna, dal jsem tam nakonec i čističku, no a ze spodu tam potom bude speciální vchod do tady tohoto výběhu pro ty Irbise, tak znamená ten ošetřovatel bude mít tady pod tou budovou, tam potom se na to podíváme, vevnitř tam budou schůdky a tam on bude vcházet dolů do toho výběhu tak, aby mohl vlastně zabezpečit ty Irbise. Takže to je tady k té budově. No a pod tou teda postavíme ten výběh. Já jsem se díval, ti Irbisi mají potřebu nějakých 705 metrů čtverečních, by potřebovali tu svoji plochu, kterou potřebují obývat. Takže bude jim to dostatečně veliký, protože já vlastně po tom postavení tam mám nějakých 1600 metrů čtverečních a když jsem postavil jenom čistě tu bariéru, tak tam bylo nějakých 2000. Tak jak to říkám furt, určitě lepší je postavit to větší než menší, protože větší se dá furt nějakým způsobem zastavit nebo nějakým jiným způsobem třeba i využít, ale pokud postavíte menší výběh, než oni potřebujou, tak ty menší výběhy se strašně, strašně špatně zvětšují. Já ještě navíc vlastně stavím tím způsobem, jak jste si určitě všimli, třeba i na začátku tady té epizody, já si vždycky napřed upravím tu zem, dodělám si tam ty kopce, kde je nějaký převýšení, když tam je, tak si to tam připravím, potom dávám cesty a pak začínám stavět, protože za mě ty cesty, to je to nejtěžší, co tam jakoby je a ty cesty je strašně těžký, takže pokud stavíte, tak si to předpokládám vždycky nějakým způsobem rozmýšlíte, když ne, tak si to třeba jenom tak nějak naplánujete, postavte ty cesty a pak stavte bariéry a pak stavte všecko ostatní, protože bariéra se s nás přidává k té cestě jak cesta zpátky. Je otázka, jakým způsobem stavíte, ale já to teda vždycky dělám tak, vždycky nastavím cesty tam, kde jak chce je mít a potom tam předávám třeba ty stánečky a různé věci a potom stavím tady ty budovy a všecko kolem. Mohli jste to vidět na začátku tady té epizody, že vlastně já už jsem tam měl připravený ty země, měl jsem tam připravený cesty, měl jsem tam daný ty stánky a kolem nich jsem potom vlastně začal stavět tady tuto budovu. Takže určitě za mě dobrý způsob, jak vlastně stavět ty výběhy. Jinak, jestli to nějakým způsobem zvládnu, tak vám dám potom odkaz na nějaké fota. Já jsem si schválně fotil zhruba po hodinách, v jakém stádiu ta budova byla, takže až to někde potom uveřejním, tak vám na to hodím odkaz, abyste viděli jenom, jak to probíhá, protože samozřejmě klasicky zase ta stavba tady tohoto výběhu, co potom na konci uvidíme s tou budovou, tak to je otázka několika hodin a je to určitě více jak 2. Tak, my teda budeme dělat ty Irbise, jak jsem říkal, 705 metrů čtverečních jsou tu velikost, no taky mě překvapilo, že tam mám dát sníh, to jsem nečekal, já jsem nečekal, že tam budu dělat sníh, protože mám nějakou předlohu, podle kterého jsem to stavěl, na to se můžete teďka tady podívat, takhle vlastně vypadá ta předloha, kterou jsem já použil pro stavění tady toho výběhu.
vždycky si nandu něco, nebo nejlepší je si najít něco, podle čeho stavíte, protože mě občas zabere strašně moc času jenom vymyslet to, co mám stavět, jak to má vypadat, a když třeba mám nějaký potom už mustr nebo nějakou šablonu, podle které stavím nějaký obrázek nebo návrh, tak už se mě pak staví strašně podstatně snáš a už je to jednodušší. Ono postavit se už potom dá skoro všecko. Někdy je to fakt jakoby těžký to vymyslet. Takže já jsem stavil podle tady tohoto obrázku, no a to bylo samozřejmě taky pro kočkovitou šelmu. No a ten sníh se mě tam teda moc nehodil, ale nakonec jsem ho tam dal, nedá se nic dělat. Díval jsem se, že oni vlastně ti irbisi chcou teplotu minus 4 a teď nevím, jestli minus 22 nebo plus 22, asi plus 22. Jo, plus 22. Takže dáme jim tam malinko sněhu, aby to tam měli i zasněžený. No a uvidíme, jak tam kluci budou spokojení. Já jsem se díval schválně do těch zajímavosti v rámci té Zoopédie, co je v tom Planet Zoo, tak celkem zajímavé věci oni tam píšou. Já jsem to nikdy moc nečetl, ale třeba tady u těch irbisů tam píšou, že oni mají na kočkovitý šelmy docela veliký tlapy, větší než všechny ostatní ty kočkáči, a je to teda z toho důvodu, aby se jim líp chodilo po tom sněhu, takže oni potom ty svoje tlapky využívají jako takový sněžnice. Nikdy jsem si toho nevšiml, jestli si na to vzpomenu, tak se na to potom podíváme v tom reálu, až tam budeme s těma irbisama, jestli opravdu mají tak veliký ty tlapy nebo ne, nebo se podívejte někde na internetu, třeba tam nějací irbisi budou a podívejte a mrkněte na to. Pak tam psali teda, že ten irbis jako docela hodně skáče, to mě taky překvapilo, že je v těch skocích jakoby nejšikovnější v rámci těch kočkovitých šelem a dokáže skočit až 15 metrů. To si potom všimněte, když, nevím, jestli jsem to zachytil v tom videu, snad to tam bude, když ten irbis se ukáže v prvních záběrech v rámci už potom toho reálu hotového výběhu, tak on tam teda taky udělá strašně velký skok. Tak nevím, jestli to mají takhle naanimovaný všechny kočkovitý šelmy v rámci Planet Zoo, anebo opravdu tady jenom ti irbisi. Takže skáče až 15 metrů a dokáže vyskočit do výšky až 6 metrů. Super, dobrý pašák. No a pak tam psali ještě jednu zajímavou věc, že ti irbisi si koušou ocas. Jo, takže irbisi kouše ocas a je to proto, aby, teď jsem si to nezapamatoval, aby nezmrzl, nebo aby mu nebyla zima. On má, jakoby kožich má hodně hustej, takže dokáže vydržet až minus 20 stupňů. To by neměl být problém a teď nevím, čověče, a teď jsem to teda zapomněl, jestli on si kouše ten ocas, aby mu nezmrzl, aby mu nebyla zima na ocas, nebo aby mu nebyla zima celkově, no nevím. Tak teď jsem si to zapomněl zapamatovat. Takže, ale vy se určitě podíváte do Zoopédie sami a když tak mě to napíšete. No. A tady už teda pokračuje stavba té budovy, no a vidíte, že na té střeše tam budou takový vikíře tři, z jedné, z druhé strany. Je potřeba to nějakým způsobem jakoby rozbít. Když tam budou moc veliký jednolitý plochy, tak to většinou nevypadá moc dobře, tak je potřeba nějakým způsobem ty plochy prostě rozbít. No a my to uděláme v tomto případě těma vikýřema. Takže dáme ty vikýře je z jedné strany, dáme i z druhé strany. No to jsou jenom takový fiktivní. Já jsem vlastně z té přední strany tady té budovy udělal verandičku a ta veranda tam je taky jenom taková fiktivní, to znamená nepoužitelná, je to tam jenom jakoby na okrasu, na parádu, aby ta budova vypadala tady z té strany nějakým způsobem zajímavě, protože kdyby to zase byla jenom taková holá kolmá stěna, tak by to nebylo ono. Takže určitě, jestli stavíte, tak je potřeba rozbíjet ty velké plochy jednolitý. Někdy to samozřejmě má svůj smysl a je to správně, ale většinou je potřeba tam dát nějaký detail, aby se to rozbilo. Tady máme už stavbu teda toho samotného výběhu, můžeme se ještě jednou podívat na ten obrázek, podle kterého vlastně já stavím. To znamená, toto je ten původní námět, podle kterého stavím tady ten výběh. Můžete následně posoudit, jestli se to povedlo nebo nepovedlo, ale v podstatě tak nějak se snažím držet toho, jak je to v tom obrázku. To znamená, i tam třeba mají nějaký to
nějaký ten betonový rantl kolem té vody, mají tam vzadu nějakou tu budovu. Já jsem tu budovu postavil už hodně podle svýho. Když jsem potom ještě následně sledoval ten obrázek, možná jsem mohl i tady ten výběh postavit trošku ještě malinko jinak, ale ne, nechám už ho, samozřejmě už ho nechám tak, jak je, protože to by bylo strašně moc práce to změnit. No, vodopád samozřejmě, ten vodopád je taková je středem celého tady toho výběhu, to znamená, ten s ním jsem si taky nějakým způsobem snažil vyhrát, aby vypadal dobře. Já totiž tím tady vždycky bojuju s těma vodopádama, já moc nevím, jak to tam dávat, takže teď jsem to tam teda tak nějak naplácal. Nevypadá to úplně špatně, ale říkám, já s tím bojuju, někdy mi to přijde, že to nefunguje tak, jak to má, anebo možná já nechápu, jak ty vodopády mají fungovat. Toť otázka, ale uvidíme. Tak, takže tady teda se už staví jakoby vyloženě ten výběh, budovu máme hotovou, takže tady už se staví vyloženě výběh pro ty Irbise. No a tak, jak to bylo v té předloze, tak prostě celá ta část bude jakoby prosklená, vytažená nějakýma dřevama, no a další dominantou toho výběhu bude vlastně ten velký oblouk, který obložíme potom kamenem a to bude potom dělat takový jakoby opravdu velikou parádu v rámci tady toho výběhu a celé té zoologické zahrady. Takže klidu si to dokoukejte a potom se půjdeme pustit do reálu.
Takže tady sledujeme náš nový výběh, výběh pro Irbisy. Máme tady jednak ten samotný výběh, tak potom vzadu i tu, řekněme, nějakou tu budovu, jednak pro zaměstnance, jednak pro návštěvníky, takže pojďme se na to podívat celkově, co tady máme. Tak, kde pak jsou ti naši Irbis? Hele, ten se tady, mě trošku překvapilo, že tam musí být sníh, jo. To jsem nepočítal, že tam budu dělat nějaký sníh, takže to byla trošku čára přes rozpočet, ukáž. Jo, ty se jdeš tady takhle stulit do klubička, jo. Mhm. Jo, dívej se, jak pěkně odpočívá, ty blaho, tak to je pěkný. A když se teďka tady tak odpočívá, tak než se půjdeme ještě, no pojďme se podívat, co tady máme. A pak to půjdeme dodělat. Takže, tady je jakoby vchod. To znamená, tady nám přichází ošetřovatel do zoologické, do výběhu. Tady potom jsou speciální technické vrata, kterýma se dá případně odvážet, dovážet nějaký ty věci. No, takže to je tak. Tady je vlastně skleněná bariéra. Tady je potom taky skleněná, osázaná takovým pěkným, jako řekněme, betonem nebo kamenem, nebo nevím, jak bych to nazval, co přesně to má být. Tady nám to pak pokračuje nahoru. No a uvnitř potom to nádherný jezírko. A k tomu samozřejmě teda ta budova, která, jak už jsem říkal, má vlastně ty stánky tady vevnitř, které jsou teda skrytý v tomto případě, to znamená nějaký pití, mixeleta a tady je zase nějaký pití, takže káva. Z této strany potom je odpočívárna pro zaměstnance, tady je dílna pro mechanika a tady z té strany potom je chata ošetřovatele. No a tady má dolů vlastně se vchází do toho výběhu. Tady je to samozřejmě škaredý, tady je to nedodělaný, tady to prostě nemá jakoby nějaký design nebo něco, ale tady hnedka za dveřma už jsme zase zpátky ve výběhu a už to zase všechno funguje tak, jak má. Takže to hlavní tady je, to je důležitý, takže to tady máme. No a samozřejmě máme tady i takovou nějaký malý rozcestičko, který nám bude fungovat tak, že nám bude ty, a teď se mě to nějak to, že nám bude ty návštěvníky rozdělovat, možná je tímto směrem a tady takhle ještě uděláme okruh, já se budu snažit tady to udělat ještě nějakým způsobem vyvýšený, uvidím, jak se mě to povede. Každopádně, když se podíváme, tak tady máme výběh pro vlky, výběh pro medvěda, tady máme soby, ovce aljašský, tady máme ty lamy, co jsme dělali v předminulé epizodě, a tady potom máme teda nově toho Irbisa a s tím i tu velkou budovu. Tady potom jsou ty prosklené dveře. Tady ten zadek ještě já budu dodělávat všecko, to ještě samozřejmě nějakou práci zabere, ale už jsem to nechtěl natahovat, protože jak jsem říkal, ten čas toho stavění i tak mě zabere docela hodně. Takže to máme. Pojďme. Musím dodělat ještě ten výběh, protože já samozřejmě ty věci konečný dodělávám až s váma, takže pojďme se podívat, dáme si filtr, druh, Irbis, lup ho tam a Irbis nechce žádný lození, že jo? Ne. Oni mají, oni jsou 816, velikost toho výběhu mají 1695, ale já jsem ze začátku hnedka začal dělat trošku víc jak míň, protože jak říkám furt, nevíš kdy to tam dojde a hele, tady dáme tác na potravu. To by měli tam, ukáž, dojdou tam pro ten tác na potravu. Pojďme si tam na to podívat. Šups, jo, úplně v pohodě. Takže tác na potravu máme. Tady můžeme dát klidně to pitičko. To by taky mohlo být. A pak jsou tady nějaký jakoby ty hračky, že jo? Takže hračky. Hračky, plačky. Šups, a to bych se snažil teda dát tady z té strany, aby to bylo u tady toho okýnka. A tady nám to blbne, koukám. U tady toho okýnka, aby když si půjde ten, jak on se jmenuje, Irbis zahrát, tak aby si hrál před zrakem a těma návštěvníků. A před zraky těch návštěvníků. Tak. Jak to tady máš obohacení? Nemáš ještě obohacení potravou? Jasný. Tak, co vám tam dáme jako obohacení potravou? To bychom mohli ještě taky dát semka. Šups.
A to je 100%, výborný, tak už to dál ani dělat nebudeme. To úplně stačí, ty brďo. Takže to máme a ještě teda nějaký vzdělávadla, jednoznačně, protože já s tím vzděláváním jsem docela pohl, teďka si to hlídám, takže i hlad máme vyřešený, ještě mají teda furt žízeň, ale vzdělávání momentálně opravdu si to hlídám a snažím se, abych se nedostal do nějakých problémů. Můžeme se pak podívat klidně i na stav těch financí. Nevím, jestli to sem chci dát, momentálně to sem dám, ale nejsem si jistý. Možná to udělám pryč, čověče, protože... Tak, já jsem se tady teďka zamyslel, jak tam dávám tu ceduli na toho Irbise. Já mám jakoby kecadlo na Irbise už tady daný, takže když se podíváme na vzdělávání, což je tady ta čepka, jo, tak tady, toto je ještě medvěd, tady mám Irbis. Tady mám Irbis, jo, to už tady mám nějakým způsobem podchycený. Možná tady z vrchu by to ještě chtělo. Tady by to chtělo ještě nějaký kecadlo a nějaký takový věci, protože... A hele, a dívej se, tady už jsem dal i teda ten donační box, dal jsem tady i naproti tomu hnedka bankomat, ať když by tam chtěli něco přihodit, tak ať si můžou hnedka vybrat. No a tady z té vrchní části teda ještě pojďme postavit... Šups. No, pojď. Tak, jedno vzdělávadlo. A možná bychom ho mohli dát i z této strany. No, nevím, moc se mě to tady nehodí, ale asi to tady dám, no. Já vím, že je to z této strany jak pěst na oko. Tady toto taky. Možná to člověče bude chtít udělat trošku jinak, že? No, nevím, zatím to nechám tak, případně to v budoucnosti přestavím, oni by to, ono by to tam možná chtělo nějaký takový ty menší krycí, to by bylo lepší, že ty to tam budou strašně čumět a bude to kazit vlastně tu, čerta starýho, teď mě to tam nešlo dát, bude to kazit ten výhled na tu budovu, tak, šups, tak, dáme tam Irbis. A máme to. Tak, takže i z té horní strany je nějakým způsobem vzděláváme. A jak říkám, já na to vzdělávání teďka se hodně soustředím, abych to neprokaučoval. Jinak jste mě říkali, že mám dražší vstupenky na ty dítě, tak jsem teďka to změnil zase, samozřejmě, aby to bylo v pořádku. Hele, spokojenost návštěvníků 779 není špatný. Můžeme se podívat také, jak jsou na tom s těma penězma. Asi už jako podstatně líp. Vidím, že za ten loňský rok se to zlepšilo, protože jsem dal ty donační boxy. Tady je obrovský náklad, samozřejmě. Hele, platy zaměstnanců. Nějaká výstavba, uvidíme. Chce to sledovat a opravdu si to hlídat, aby jsme se v těch penězech nedostali do nějakých problémů. No, takže to mám. Hele, oni si tady pěkně ležijou. Počkej, ještě tu potravu jsem tam, vidíš, ještě na to myslím. Tu potravu jim tady musím dát maximální. Kvalita krmení maxko. Tak, takže to máme. No a já si myslím, že celkově to máme hotový. Myslím si, že to vypadá dobře. Je to naše další zvíře do zoologické zahrady. Pojďme se podívat, jak jsou na tom ostatní zvířata teda. Když jsme u toho. Tak co ti medvědi? Obchodní středisko 4-4, tady jsou další mladí. Ale tady tento už je starý, ten už nám odejde, tak to je dobře. Dobrý vědět, tak samozřejmě. Hodíme si tady antikoncepci na ty kozy. Jo, těch kos je, ty brďo, ale já jsem jich chtěl, abych tam byl hodně, no. A co tady s těma sobama? Dívej se. Hele, tady v tom výběhu je až moc těch sobů, není? Čověče, kolik může být sobů ve výběhu? Asi jako hodně, ale ne tolik samců. Tak, pojďme se na to podívat, jak oni jsou spokojení, dejme tomu s tím velikostí toho výběhu.
Teďka se nám to zrovna neukazuje, ty brďo, ale řekl bych, že tam tolik samců být určitě nemůže. Tak, vlci ti se nám rozjeli, to je super, tady nám teda tady ten alfa samec trošku umírá, nebo už je starý, on za chvíli umře, ale tady ty soby, jedna, druhá, tady tento, dobrý, tak tebe, od tebe, dobrý, toto je, tobě dáme antikoncepci, ty můžeš být v pohodě, tobě dáme taky antikoncepci, jeden, druhý. Tady ty umřou, tady ten samec, tomu dáme antikoncepci, tomu dáme taky antikoncepci. A tady tento, můžu já ho vypustit? Vypustit do přírody, ano. Zbyde mě tam 1, 2, 3, 4 samice. A i tohoto vypustím do přírody. Tyto vypustím do přírody a teďka si potřebuju koupit nějakého nového soba. Tak, pojďme se na to podívat. Tak, je tady, no, hele, tady je takový stříbrňák, šup, vezmu poslat do zoo. Tak a tím budeme mít teda, tímto tam budeme mít zabezpečený, aby oni se nám nepářili mezi sourozenci, řeknu, mezi sebou, takže to mám vyřešený. Co tady ty lamy? Hele, tady je jeden samec, dáme mu antikoncepci, druhý samec, dáme mu taky antikoncepci. Aha, oni tady v tomto jsou všechny ty lamy jakoby bílí, ale ve skutečnosti oni jsou občas trošku jiný, jo. Takže tyto dva samce, tady tyto dva samce, těm jsme dali antikoncepci. Já se jdu podívat, jestli náhodou v tom obchodním středisku není aj lama. Protože to by se mně hodilo, to by bylo fajn, kdyby tady byla lama. Tak, já to vždycky tak špatně projíždím. Tak, tady, hele, tady je samec, jeden, druhý. Tak, bereme tady tohoto šups, což to je lama lasta. Lama lasta, takže toho samce, to je samec ten lasta, že jo? Když se podíváme, šups, tady lasta byl samec a tady tuhoto a tohoto. Tohoto nemůžu vypustit, ale tohoto můžu vypustit do přírody. Tak, šups, takže to si tady tak ošetříme, aby se nám oni zbytečně nepářili mezi sebou, mezi druhově, no a máme to hotový, takže v této epizodě máme pavilon hotový. Uvidíme, co budeme dělat v té další. Pomaličku bych chtěl začít jít tady tím směrem a už se chystám na ty pandy, jednu, druhou, no a uvidíme, co vy třeba ještě navrhnete v komentářích, takže jestli se vám to líbilo, jestli se vám výběh líbil, určitě dejte like, dejte komentář, budu rád a budu se těšit příště, mějte se fajn. A zatím, čau.